Steve. Franku. Steve. Franku. Steve. Franku. Vidíš úterý? Úterý? Jo, úterý. Úterý paráda. Pohoda. Charlie je v úterý? Počkej. Charlie. Vidíš úterý? Úterek? Jo, úterý. Tutáč. Charlie má úterý na tutu. Paráda. Tel je v úterý? Počkej. Tele, jsi v úterý? Úterý? Jo, úterý. Jistě, jasná páka. Tel má úterý v suchu. Paráda. Ložený. Dave? Dave? Dave je v úterý? Počkej. Dave! Dave! Vidíš úterek? Úterý? Jo, úterek. Středa. Středa? Jo, středa. Dave říká, že je středa. To je blbý.